No to už musíte mít spojení, jak jsou zaškrtíte. Zvýšit. Tak si brát, aby to nebylo dlouho zatažený a našroubujte si to. Takhle. Tady máte zápočtový listy, už jsou potvrzený. Což má pravou ruku, Paveče? No a už ne. Ty jsem se do toho dotkla tou rukavicí, jo. Jestli po mně hodíš můj zápočtový. Prosím. A po mně tak bylo dobře. Tak si ještě zajte. Dobrý. To takhle nesmíte nechat. Spolužečka tady spolupracuje. Nedržte to za tu jehlu, ale za ten klobouk. Já to držím, ale já mám tam velkou rukavici. Tak to tam nacvaknutý, já vám to pomáhám vidět, jo. Počkejte, si s tím nevyjedete. Ukažte, to teče. Tak držte to touhletou rukou za ten klobouček, ne za tu jehlu. Jo, ta jehla vám bude klouzat. Tak, teď to pevně držte a vytáhněte. Výborně. Dobrý. Povolit ruku, povolit prosím. Tydlo. Tak, tady je tam volné. Dobrý.